Jsou recepty, které byly v mém dětství naprosto běžné a nyní už nebývají k vidění, nebo aspoň jsou jaksi pozapomenuté a odstrčené. 70. a 80. léta 20. století si bez nich ale neumím představit. Určitě k nim patří kuře a la bažant. A o tom bude dnešní epizoda. Princip tohoto receptu byl znám už dávno. Prostě vezmete drahou a luxusní surovinu, protože bažant byl opravdu dlouhá staletí výsadou hlavně aristokracie, a nahradíte ji něčím levnějším. I když, pozor, úplně na začátku se místo kuřete používal spíše kapoun, tedy vykleštěný kohout, který také nebyl úplně nejběžnější. Kapouna pečeného jako bažant najdeme například v jedné z kuchařek proslulé brněnské autorky Luizy Ondráčkové z roku 1920. Ale opravdu zlaté roky prožíval tento recept v době normalizace. Konec konců to mělo své důvody. Bažanti stále platili za nobl zboží, vždyť jsme je vyváželi i na západ, nebo jsme jimi ohromovali návštěvníky naší restaurace na světové výstavě Expo 1967 v Montrealu. A zároveň od druhé poloviny 60. let se šířila konzumace kuřat, protože se produkovalo stále více brojlerů, tedy kuřat chovaných v rychlovýkrmnách. Tato kuřata už nebyla slavnostním exkluzivním pokrmem jako v éře první republiky, ale stávala se běžnou součástí jídelníčku nejširších vrstev. A tak tedy vznikla obliba pokrmu kuře a la bažant. Šlo o relativně jednoduchý recept, který si mimo jiné, podle svého rozhovoru v Mladém světě ze začátku 70. let, oblíbila tehdy mladá zpěvačka Marie Rottrová. Z mnoha různých variant jsem vybral recept z jedné z klíčových kuchařských knih 70. a 80. let u nás, české kuchařky od Juliány Anny Fialové, poprvé vydané v roce 1969. Já tu mám 5. vydání, které se na pultech objevilo až o 20 let později. Ale to vám, Lucie, asi nevadí. Příslušný recept se prakticky nezměnil. Takže, Lucie, omyté a osušené kuře prošpikujeme slaninou a osolíme. Křidélka zaklesneme na zad a stehna hezky převážeme provázkem. Dovnitř kuřete dáte 1 zrnko od následujících druhů koření. 1 zrnko pepře, 1 zrnko nového koření a 1 zrnko jalovce. Zmizelo to tam jako prd, co? Dále zbylou slaninu pokrájíme na drobno, rozškvaříme a k tomu přidáme lžíci másla. To by bylo, abychom my Češi vařili něco dietně. Na této směsi nejprve osmažíme nakrájenou cibuli a opečeme kuře položené prsíčky ke dnu. Potom kuře obrátíme, přidáme další kuličky zmíněných druhů koření, trochu ho podlijeme a strčíme do trouby. Za častého přelévání vypečenou šťávičkou ho tam upečeme do měka. Tak a je to. Jako přílohu doporučovala Juliána A. Fialová vařené brambory a kompoty, ale jiné texty propagovaly například opečené brambory a brusinky. Mezi námi, jako opravdový bažant to úplně nechutná, ale je to alespoň podle mne dobrý recept, i když toho tuku je tam docela dost. A jestli nemáte rádi náhražky, tak si to nazvěte například kuře na divoko a bude také dobře. Tak, dobrou chuť!